V podstatě starostu dělám 8 let, takže 8krát jsme přihlášeni. My jsme obec soutěživá, takže my bereme ty porážky, které jsou v podstatě častější než ty vítězství, naprosto normálně. Vesnici roku považuji za důležitou také mimo jiné v tom, že spoustu věcí si třeba připravíme, děláme, tak, abychom to mohli potom používat dál. Takže to je myslím, že je docela důležité pro obec jako takovou. Já bych vám to jenom představil, mám tady za sebou Pavlova Pilikasko. Každým případně mi připraveno. Mám řadu projektů, které nebyly dosud realizovány, které jsou zpracovány, vyprojektovány a na nich leží územní nebo stavební povolení, tak aby ve chvíli, kdy se odevře nějaký program, do kterého by bylo možné zasáhnout, tak tam potom ty projekty podáváme. Ročně dělám od 12 do 20 projektů a mohu říci, že ta úspěšnost se pohybuje okolo 60%. Můžete být konkrétnější, pokud to tedy není tajemství? To nejsou žádná tajemství. Teď máme momentálně v šuplíku přestavbu toho bývalého obecního úřadu, tedy spíše té autobusové zastávky, která je tamhle za námi. Tam bychom z toho chtěli vybudovat podobný dům, jako je tady ten v Císařské Lhotě, nevíme. Nicméně je to asi taky projekt za 6 milionů korun. Připravujeme ještě nějaké připojky na kanalizaci, to máme vyprojektováno, čekáme na nějaké peníze. A teď tedy... Tady byl nějaký lehký dělal předsedu Národního výboru a přišel do hospody a říkal, chlapci, už s těma psama musíme skončit, byli tady z ONV. Ale z kraje to bylo no, tak a já do vás kamere. Právě tady ta buňka. Dva lidi by to zaměstnal, to je mocný útulek. Já nepočítám vůbec, já jen s externíma. A obsluhu bude dělat tady obsluha v jedného dvora. A obsluha v jednu dvora je vás zaměstnaný, že? No. A cože málo medvídka venku? No, no. Ještě teda tady máme dělat svůj zkusanou. Takže tady můžete moc rád, protože máme na ní vlastně všechno podkopovku černý. Všemí radnici, to byla dobrá věc v zimě, protože když byly ty závěje, tak nakonec místo silničkáři jsem ráno, aby se lidi dostali do práce, tak jsem házel.